Já to beru vážně. To nejde. Ale můj tým to musí brát vážně. A pak to jsou Mě neberou vážně. To fakt by se všichni A já jsem měl ten nejdrsnější příklad ze všech primů. No to nevím. Já jsem ten, který vše změní. horší bus. Má to už. Dneska prostě musíme sázet. Je nám to dané. Prohrajeme maximálně bod. Obsadíme první příčky ve všech disciplínách. Aspoň věd, ne? Matouši, prosím, přijď ještě jednou, prosím. Ne, Prosím, fakt si to smějí. Musíš pustit ty transformátory. Prosím, Ne, udělej to nechci. pro mě. Včera jsi na pečku mi proslov, takže jsem to pryč. A když mi kopnul. ne, etikou jsem to. Honza, jako vím, to z těch transformérů zapustil. Jsem mobil jen. Hej, to si přidám na mě. Já to jenom přibližuju na tebe, Matouši, neboj. Já ti přidám jásy, jo? Nemám to. Vyšlo. Úplně jsme hotoví. Ne, já mám, počkej, já to pustím. Takové zvykřelý. To začne. Děti to velmi zajímá všechno. Pošťátek. Tak ne. To snad už nikdo nezná, kromě nás. Hej, ale tak tohle má být dramatické Překvapuje sakra. proto. Dramatické. Jo. Už začni. A už jsem to skončil. To je super tahle. Tak začni znova. Či může být, Nebyl víre, povstaňte! Jste sice úplně v prdeli vzadu, ale to nevadí, můžete být možná i třetí. Vojta odjel. Je to pro vás šance. Využijte toho. Využijte toho, co vám osud nabízí. Vojta tu není. Jste hrdý nebyl vír. Nebyl vír 9 let. Nezazil vítězství. Vojta odjel a my vyhrajeme. Musíme ho nasrat, prostě. A musí odjet i Matouš, abyste vyhráli. Se nestane. Matouš je totiž úplný poleno. Pro mě jsou bradavické brány ještě otečko. Zavírajte. Pro tebe už se zavírají, to zkazí. Ale já tady příští rok ještě budu. Tak vyhrajeme třeba příští rok. Chudá si tím malý, ty jsem říkal, ježíš si dělá, jo? To se stalo na to, že To se jde úplně. Vojtěch Izejka už není mezi námi. Vojtěch, co se ale zůstal. A ty neumíš psát I. ale zůstal tady v našich srdcích, ano. Ale Já vím. co se jde? Vojta zůstane v našich srdcích. Vojta vás Ty všechny se někde topí na pozdravuje. vodě. Ale čas se neptá, čas jde dál. Pro něho se bradavické brány již zavřely. Bradavice jdou dál. Nedá. Bradavice, to je jako škola v píšti. Každý rok se to o kousek posune dál. Kdo ví? Jednou třeba i bradavice budou v píšti. Jo, nebyl vír, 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 nebyl vír. No a Zmioza vám fandí. Jo. Kdo prohraje? Drazí, Ještě máš 2 minuty. drazí studenti, drazí pozůstali. Zbrojte se. Ještě, teď je ta smutná část. Kopí, ne? Ne? Jeden za všechny a všichni za jedno. Spojte se a potazte své meče, ne? Ne. Jděte za svým snem. Ta jste své hůlky. Tam, kam vás táhne vaše srdce. Jen to. Pokud vyhráme, dostaneme nejen dobrý pocit, dostaneme bonbon.
Sladkosti, o kterých se vám nezdá. Já hrám asi na YouTube, jako tohle. Jo. Tam. Tam mám i jablko. Já už to nevím. Hej, to ještě připomíná furt na tvoje bombony. Toto jablko malém snědl Adam s Evou. Naštěstí. Ale uchovalo se pro Matouše. Naštěstí strom, na které toto jablko rostlo, byl v Pišti. Takže jak Adam s Evou přišli, tak ten strom už tam nebyl. Odstěhoval se do Píšti. Posunul se o pár metrů dál. Máro, tak mi to pošle to video. Já to dám na YouTube, já všem pošlu odkaz. Na komunálce se tady. Drahý nebelgové. Utište se! Ticho! Váš primus mluví. Prohlašuji poradu. No, jsem končil. A to, že jste sám už je nevyřešil. Sázet prostě budeme. Na video nestíhá. Matouši na ten proslov, ale úplný poleno. 2, 1. Prosím. Prosím. Tipek? Víte, jaký je rozdíl mezi slonem a škodníkem? Ne. To byl kůň, že? To nevadí. Já vím, to je pochno. To nevadí, že víš. Já ti to milé rád zopakuju. Na koně, popřípadě slona, vyskočíš a sedneš si. Jdi na špendlík. Si sedneš a vyskočíš. 3, 2, 1. Přesně to vyšlo! Už to skončilo. Tak. Ještě jednou? Povedej nám ještě jaký. Ne. Tady to je, Tipek. Třeba s tou Danou, to Tak je pojď. výborný. Ještě jednou dramatická část. Nebo nějakou historku. ta porada se trochu zbrhla. Ty vtipek a pak Trošku hodně. Já mám pocit, že mě tady nikdo nebere vážně. Já tě beru až na tě. Řekni něco. Že jsem úplný poleno. Já jsem chtěl jít s svým snem a nikdo necítí se mnou. My ale cítíme, Matouši. To nevadí, i když vám budou lidé bránit. Jděte za tím si stojíte. A nikdy se nevzdávejte. Jo, on co ty můžeš být řečný. Ale nemusíš ale mutovat. Příští rok odjedeme. Sjedeme se tady. Dobré, za rok. jedeme se tady. Sjedeme se tady. Sjedeme tady. Sejdem se v Jako- Píšti. My Jednoho jsme dne přátelé, a ale uděláme sraz v Píšti. většinou jako Ano. přátelé. Sraz v Pišti. Nikdo neví, jestli tam Píš ještě bude tam, kde I když přijdou těžké chvíle, stůjte si za tím, za čím si stojíte. To už jsi říkal. Ticho! A jak musí potom ještě jako rozhypovat a ne Belvír, ale až na konci, až domluví. Prostě. Já už nemám slov. Není třeba něco říkat, musíte to cítit zde. Ale zřejmě to baví hluboké Tak máte se srandu. rozpoj. Ale já si na to sednu, protože mi pojíme. To bude asi ještě na dlouho. Dobře, a teď se jako hypuje. Vyhrajte to pro Vojtu! Ne Valvíre! Pojďme, něco zve. Ne Belvír! Smijou se! Belvír! Ne Belvír! Ne Belvír! Ne Belvír! Ne Belvír! Ne Belvír! Zmijozel! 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 O kurka. Kdo se Já mám plán. Já mám plán. Zvrhněte Matouše. rozbrčila, to přijde do Konec. Teda brč. Nikdo nebyl víc.